Já vás vítám, milí posluchači, je 13.7.2022 a my se podíváme rovnou do Itálie a povíme si něco o té naší italské covidové liturgii. Takže dnes mám celkem dobrou zprávu, a to rozhodnutí jedné soudkyně ve věci suspendované psycholožky. Jak víte, tak jsme již o tom několikrát mluvili, že v Itálii zdravotníci nesmí pracovat, jestliže se plně nenaočkovali. To znamená v Itálii 3 dávky. A nyní se jedná dokonce o tom, že bude zavedená povinnost pro zdravotníky dokonce i 4. dávka. Takže to opravdu nekončí. No a dále samozřejmě přijdou na řadu i jiné informace. Takže vám přeju pěkný poslech. Takže jak jsem slíbila, začínáme tou lepší zprávou a mám zde neuvěřitelný výnos florentského soudu. Je to článek ze 13. července, tedy dnešního data. Rozsudkem zveřejněným 6. července nařídila soudkyně Susanna Zanda z druhého civilního oddělení soudu ve Florencii opětovné začlenění psycholožky, která byla suspendována z práce, protože se nezapojila do očkovací kampaně proti COVID-19. Ustanovení je plné důkazů a velmi jasného tónu, jak komentují alternativní média BioBlu tento dokument, který končí oprávněním vykonávat povolení bez podrobení se injekčnímu zákroku, pracovat jakýmkoliv způsobem v přítomnosti nebo na dálku jako očkovaní kolegové. Přesně tak to bylo napsáno. Bez podrobení se injekčnímu zákroku. V italštině je to přesně del esercizio della professione senza sottoposizione al trattamento iniettivo lavorando in qualunque modalità in presenza o da remoto alla stregua dei colleghi vaccinati. Takže to je opravdu revoluční rozhodnutí. Už jenom tato slova. Bez podrobení se injekčnímu zákroku. Ale především jde o, jak už jsem řekla, revoluční a monumentální postup, jak to definuje právník Giuseppe Sottile, protože dává na papír tato slova. Pozor. Člověk nemůže být nucen k tomu, aby se uživil podstoupit tak invazivní experimentální injekční zákroky s průnikem do jeho DNA tak, že se pozmění způsobem, který by mohl být nevratný s aktuálně nepředvídatelnými účinky na jeho život a zdraví. Slova, ze kterých by měl mnohým lidem běhat mráz po zádech, zejména na ministerstvech zdravotnictví a práce. Ale to není vše. Soudkyně Zanda toho napsala více. 3 stránky dokumentu začínají zmínkou o důstojnosti, která je v italské ústavě spojena s uznáním základních práv občana,
především práce, na kterou možná italský ministr zdravotnictví Speranza a ministr práce Orlando zapomněli. Suspendace, píše soudkyně, riziko ohrožení primárních potřeb jednotlivce, jako je právo na obživu a práci, chápané jako výraz svobody a důstojnosti osoby. A dále, zákon číslo 71/2021, který ukládá v Itálii zdravotníkům povinnost se očkovat, jehož cílem je předcházet onemocnění a zajištění bezpečnostních podmínek ve zdravotnictví. To je opravdu nedosažitelný cíl, píše soudkyně Zanda, jak vyplývá ze zpráv italského farmakovigilančního orgánu AIFA. Ve vyhlášce čteme, že oficiální italská a evropská data publikovaná od Eurovigilance a Euromomo uvádějí fenomén opačný k tomu, čeho jsme chtěli dosáhnout očkováním, nebo šíření infekce s tvorbou více virových variant a numerickou prevalencí infekcí a úmrtí mezi subjekty očkovanými třemi dávkami. Z tohoto důvodu, podle soudkyně Suzany Zanda, chybí v zákoně výhody pro komunitu, kolektivní blaho. Ústava po zkušenostech s nacistickým fašismem neumožňuje obětovat jednotlivce pro skutečný nebo domnělý kolektivní zájem a tím méně umožňuje, aby byl vystaven invazivním lékařským experimentům bez svobodného a informovaného souhlasu. Svobodný a informovaný souhlas není možný, pokud jsou složky sér a mechanismy jejich fungování chráněny nejen průmyslovým tajemstvím, ale nepochopitelně také vojenským tajemstvím. Soudkyně Zanda poznamenává, že italský právní systém a mezinárodní smlouvy zakazují jakékoliv experimentování na lidech a že evropské nařízení upravující Green Pass, tedy zelený pas, zakazuje diskriminaci lidí, kteří nejsou očkovaní proti COVID-19. Usnesení, které podepsala Suzana Zanda, uvádí, že z epidemiologického hlediska není stav očkované osoby nepodobný stavu neočkované, protože oba se mohou nakazit, rozvinout nemoc a přenést infekci. Takže k tomuto tématu ještě dodám, že například v regionu Veneto, tam, kde já žiji, tak tam je více než 4000 lékařů nebo zdravotnického personálu neočkováno a tito lidé jsou suspendováni a chybí, jelikož je mnoho lékařů a zdravotníků nemocných, jsou doma a chybí právě personál. Takže ani na apelaci, samozřejmě teď, když už teče do bot, že by teda mohli být reintegrováni, jak zaznělo vlastně od hejtmana kraje Veneto, tak samozřejmě lékařská komora se proti tomu staví, jak ten
osel, který prostě se nechce hnout z místa. Neočkovaní musí být potrestáni. Samozřejmě je lepší používat výraz, jako jsem předtím četla ze zápisu soudkyně Zanda, injekční zákrok. No a podíváme se na další článek, který napsala novinářka Bianca Leonardi, a ta nás informuje o WHO. Je to také článek z 13. července 2022, tedy dnešní článek. A nadpis zní: COVID. WHO nás chce znovu zavřít. Obnovte restrikce. No, jak jinak. Takže já cituji: s nárůstem přenosu covidu a hospitalizací musí vlády zavést osvědčená opatření. Zdálo se, že už je konec. Ale podle vyjádření generálního ředitele WHO Tedrose Adhanoma Ghebreyesuse se zdá, že je vše zpátky na začátku. Vlády musí zavést osvědčená opatření, jako je používání roušek, lepší ventilace a testy, vysvětluje Ghebreyesus. Vyzývám vlády, aby pravidelně kontrolovali a přizpůsobovali své plány reakce na COVID-19 na základě aktuální epidemiologie a také potenciálního výskytu nových variant. A dále, vlády by také měly pracovat na tom, aby zvrátili omezení sledování, testování a sekvenování a efektivně sdílet antivirotika. Stručně řečeno, obnovit omezení. Takže návrat omezení. Číslo 1 ze Světové organizace věří, že pandemie covidu ještě zdaleka neskončila, což nevyhnutelně opět vyvolává paniku v Itálii, která se zdá být navzdory opětovnému zvyšování případů infekcí o něco méně vystrašená z viru, který je dnes naštěstí méně děsivý. Ghebreyesus si dělá starosti. Z nárůstu případů, které vyvíjejí další tlak na zdravotnické systémy, a prohlašuje, že úmrtí jsou nepřijatelně vysoké. Ačkoliv pro mnoho virologů nebo virostars v současné době je to malý rozdíl, tato anomální vlna téměř připomíná chřipku, pro WHO zůstává virus nouzovým stavem veřejného zdraví mezinárodního významu. A co se týče posilovací dávky takzvaného boostru, film, který jsme již viděli a na který jsme si museli zvyknout, ale především se zdá, že se opakuje ono zaměňování protikladných a opačných výroků profesionálů v oboru, kteří stále tvrdí opak všeho. Mezitím uprostřed nejistot a pochybností, pokud je jedna věc jistá, jsou to vakcíny, tedy od boostru k boostru, od varianty k variantě, dávky, boostry a očkovací centra jsou pořád na pořadu dne. Takže to je ta jediná jistota. I když je situace ve skutečnosti nejasná, křišťálově jasná je skutečnost,
že lidé nad 60 let jsou již povoláni novým povelem a že čtvrtou dávku vakcíny je již možné rezervovat na online platformách regionů. Produkt anti-omikron, pokračuje autorka článku. Je však zajímavé poznamenat, že zatímco na jedné straně je směr nových očkování sledován bez kdyby a ale, na druhé straně výkonný ředitel EMA prohlásil, že se pracuje na dvou nových specifických vakcínách pro omikron. Je možné, že se dospěje ke schválení upravených vakcín v září, řekl. Mezitím je důležité zvážit použití vakcín, které jsou v současnosti povoleny jako booster. V praxi v případě pochybností očkujeme a zlikvidujeme přebytečné dávky, kterým, jak připomínáme, byl termín o několik měsíců prodloužen. Pak na již předem promyšlenou vlnu podzimu budeme mít nové aktualizované dávky. Také z Evropské lékové agentury dle slov Marka Cavalleriho, vedoucího očkovací strategie, se dozvídáme, že dávky, které nyní máme, nejsou k zahození, protože stále docela dobře fungují. To zní, jak podle pravidla, nejdříve doděláme, co máme v lednici. No a takže, co nás čeká? 5 dávek za rok? Ve skutečnosti je to málo k smíchu a hodně k přemýšlení. Není to otázka Novavax nebo jiných fanoušků tohoto druhu, ale budoucnosti země, která se opět topí ve stejných problémech a se stejně zmatenými taktikami úřadů, vůči kterým je dnes stále obtížnější mít důvěru. AIFA, tedy ekvivalent českého SÚKLu, je zjevně stále na stejné linii, přičemž generální ředitel Nicola Magrini prohlásil, nabízet vakcínu od 60 let je správné rozhodnutí veřejného zdraví. Dochází k velké cirkulaci viru a vakcíny po 4 nebo 5 měsících částečně ztrácejí na účinnosti. To víte, s postupem času a s příchodem variant. Proto lidé nad 60 let si mohou zvýšit ochranu novým přeočkováním. Shrnuto, 4 dávky ihned a ty 2 nové vakcíny na podzim, ty aktualizované předělaná verze. Celkově provedeme krátký výpočet, budou Italové do 1 roku vyzváni a také povinni pro 3 první dávky k 5 očkováním. Ale AIFA opět slovy Magriniho má odpověď i na to. 3 vakcíny v 1 roce jsou dobře tolerovány. Vakcína je lepší než nemoc. Škoda, že jsme tu do října už na 5 dávkách. Vypadá to, že se tady někdo ztratil v počtech. No a další liturgie covidového teroru do třetice vám povím další zprávu a tentokrát to bude článek mého oblíbeného autora, novináře, který se jmenuje Claudio Romiti. Název jeho článku zní
COVID s bohem imunito stáda. Nyní se vymyslela vlnová imunita. Tento článek vyšel včera 12. července 2022. Zdá se, že pro Virostar preliasko neexistuje žádná alternativa k nevyspytatelnému virovému peklu. Samozřejmě to je v uvozovkách. Takže cituji, pokud jde o nekonečnou pandemii, nestačila nám změť takzvaných kolosálních výmyslů, které nám za posledních 2,5 roku naservírovali početní pseudoodborníci. Nyní vymysleli jakousi vlnovou imunitu. Autorem této brilantní definice je všudy přítomný Fabrizio Preliasco, hygienik, který vede Galeazio ortopedický institut v Miláně, který se vždy zdá být o pár kroků napřed před evolucí viru, kterého si většina z těch, co se s ním setkali v jeho nejagresivnější podobě, ani nevšimli. Takto se vyjádřil ve svém článku Claudio Romiti. Náš hrdina, teď se mluví samozřejmě o Preliaskovi, o hygienikovi ortopedického institutu, který je posedlý stejně jako ostatní virohvězdy. Preliasco je však plně oddán nalezení řešení, které může konečně dostat lidský druh do bezpečí, ohrožený patogenem, který během první studie provedené v terénu ve Vo Euganeo v zimě roku 2020 za sebou nechal kolem 96% asymptomatických a paucisymptomatických. Nyní tedy vezmeme-li v úvahu, že velká většina hospitalizací a úmrtí souvisí se subjekty náhodně pozitivními na výtěr, s variantou Omikron bude platea těch, kteří se imunizují přirozeným způsobem, pravděpodobně ještě vyšší. Ale Preliaska toto všechno vůbec neuklidňuje. V rozhovoru zveřejněném v Andokronos se domnívá, že jedinou cestou je dosáhnout zmíněné vlnové imunity. Imunita, vysvětluje teoretik pohlavního styku s rouškou, chápána jako periodické snižování podílu populace náchylné k infekci. Na tento typ imunity můžeme působit regulací délky dobrých vln, tedy těch s větším podílem chráněné populace, prostřednictvím očkování a obezřetných protinákazových opatření. Takže, jak říká přísloví, že svět se skládá z vah, neboli jednou si dole a jednou si nahoře, Preliasco modifikuje paradigma a představuje si vlnovou společnost, trvale ovládanou tímto a dalšími viry. V jeho tísnivé vizi bez řešení kontinuity se budou střídat období jako to současné se supernakažlivým omikronem 5, velký podíl populace náchylný k infekci a toky velmi otevřených hnutí a sociálních kontaktů a období následující, ve kterém po dobu 4 až 6 měsíců od infekce nebo očkování zůstane větší počet subjektů imunní. A
pak stále nové varianty, ve kterých bude větší podíl podléhajících osob, které se opět sníží očkováním a nebo přirozenou infekcí. Trochu jako s chřipkou, uzavírá Preliásko, která nepostihuje každý rok ty též lidi, ale ty, kteří nejsou imunní, protože nejsou očkovaní, a nebo protože se neočkovali již nějakou dobu. Proto pomineme-li skutečnost, že většina těch, kteří se nenakazí chřipkou, není očkována, vzhledem k tomu, že v Itálii je průměrně 15% populace imunizováno sérem, zdá se, že neexistuje žádná alternativa k stinnému virovému peklu, které nám nabízí. Peklo ovládané nekonečným vzestupem SARS-CoV-2 a přerušované mediálními proroctvími fanatiků v bílém plášti. V tomto smyslu se mi vybavují některá slova ze slavné písně Bruna Lauciho, zesnulého janovského písničkáře z roku 1974 se skvělým textem Paula Conteho, píše Romíty. Vlna za vlnou moře mě unáší na milost a nemilost bizárnímu a špatnému osudu. Takže zde máme magnumové moře čisté virové sugestce, která skutečně vytváří riziko, že se celá zem, tím má autor na mysli v tuto chvíli Itálii, rozbije o útesy. Ono toto téma se dá aplikovat téměř do všech zemí, kde je restrikce o něco menší, kde je větší, ale vesměs ty noty dostávají všichni z jednoho místa. Není to bohužel jediná tragédie, co se týče Itálie, toto řízení země, co se týče restrikcí, nařízení, apartheidu a tak dále. Tak jako všude se i na Itálii snesl mrak týkající se energií a píše se o připravovaném dávkování a tak dále. Samozřejmě jsou tam ekonomické problémy, ale další věc, která by mohla, kdyby se chtělo, být nějakým způsobem korigována, kdyby se chtělo, jak už jsem řekla, je nelegální migrace. Takže zde máme opět čísla z italského ministerstva vnitra a ke dnešnímu ránu 13. července 2022 zde máme číslo 31 339. V porovnání od ledna do stejného datumu v minulém roce to bylo 24 576 a v roce 2020 9299. Můžeme se podívat na měsíční schéma, takže opravdu minulý měsíc, předminulý měsíc bylo mnohem více nelegálních příjezdů než uplynulá dvě léta, které zde máme na porovnání. A samozřejmě to platí i o předešlých měsících. Máme tady na prvním místě lidi z Bangladéše, druhé místo jsou migranti z Egypta, kam mnozí jezdíte na dovolenou, a na třetím místě je Tunisko, kam také mnozí z vás
míří rádi na dovolenou. Takže to je prostě realita. Bohužel fenomén neziskovek je zde zpět. Opět zde bují biznis s lidským masem, Lékaři bez hranic a další neziskovky vesele brázdí Středozemním mořem a světe div se, všichni končí nakonec v Itálii. Takže takhle jsme to dopracovali. A nyní se podíváme na zprávu z Vatikán News. Papež vybízí mladé Evropany k širokému, otevřenému a přesažnému pohledu. Poselství papeže Františka k účastníkům Evropské konference mládeže Praha 11. až 13. července 2022. Od pondělka 11. do středy 13. července probíhá v Praze Evropská konference mládeže, vrcholná akce českého předsednictví v Radě EU v oblasti vzdělávání a mládeže. Vatikán News přináší v plném znění osobní poselství, kterým se papež František v této souvislosti obrátil k mladým Evropanům. Drazí mladí, jsem velice rád, že se mohu obrátit k vám, účastníkům Evropské konference mládeže. Chtěl bych vám říci něco, co mi velice leží na srdci, a především bych vás chtěl vyzvat, abyste starý světadíl přetvořili v nový, což můžete učinit jedině vy. Vím, že vaše generace hraje několika dobrými kartami. Vaše mládí je pozorné a méně podléhá ideologiím. Jste zvyklí studovat v jiných evropských zemích. Prokazujete ochotu k dobrovolnické práci a vnímavost vůči tématům životního prostředí. Kvůli tomu všemu cítím, že zde existuje naděje. Vy, mladí Evropané, máte důležité poslání. Zatímco vaši předkové se v minulosti vydávali na jiné kontinenty, vedeni nikoli po každé ušlechtilými zájmy, nyní přísluší vám, abyste světu ukázali novou tvář Evropy. Dosud nebylo bezpečně vysvětleno, jakého původu je označení Evropa. Mezi různými domněnkami je jedna výjimečně podmanivá. Vztahuje se k výrazu Eurus op, veliké oko, široký pohled, který evokuje schopnost hledět za obzor. Europe, mytologická postava, do níž se zamilovali bohové, bývala nazývána dívkou s velkýma očima. Proto přemýšlím též o vás, mladí Evropané, jako o lidech se širokým, otevřeným pohledem, schopným přesahu. Možná jste už slyšeli o iniciativě nazývané Globální výchovný pakt, kterou jsem zahájil v září roku 2019. Jedná se o spojenectví mezi vychovateli z celého světa, kteří chtějí mladé generace vychovávat k bratrství. Když ale pozoruji, kam se ubírá tento svět, vedený dospělými a starci, zdá se, že spíše vy byste měli dospělé vychovávat k bratrství a mírovému soužití.
Jedním z hlavních závazků zmíněného výchovného paktu je naslouchat dětem, dospívajícím a mladým lidem. Proto, drazí mladí, dejte zaznít svému hlasu. Když vás neslyší, volejte ještě silněji. Působte hluk, protože máte plné právo, abyste vyslovili své mínění o tom, co se týká vaší budoucnosti. Povzbuzuji vás, abyste byli podnikaví, tvořiví a kritičtí. Víte dobře, že když má nějaký profesor ve třídě náročné, kritické a pozorné studenty, podněcuje ho to k většímu úsilí a lepší přípravě na hodinu. V onom výchovném paktu neexistují odesílatelé a adresáti, jelikož jsme všichni povoláni ke společnému vychovávání, jak navrhoval brazilský pedagog Paulo Freire. Nebojte se tedy klást nároky, máte právo obdržet pro sebe to nejlepší, stejně jako vaši vychovatelé mají povinnost vydat ze sebe to nejlepší. Z různých návrhů, které přináší globální výchovný pakt, bych rád upozornil na dva, jimiž se rovněž budete zabývat na vaší konferenci. Za prvé, otevřít se vůči přijetí druhých, tedy hodnota inkluze, nedat se zavléct do krátkozrakých ideologií, které by vám chtěly druhého a odlišného člověka ukázat jako nepřítele. Druhý člověk je bohatstvím, zkušenost milionů evropských studentů, kteří se zapojili do projektu Erasmus, dosvědčuje, že setkání mezi lidmi z různých národů napomáhá, abychom otevřeli oči, mysl a srdce. Je prospěšné mít velké oči, abychom byli vstřícní k druhým. Z žádného důvodu se vůči nikomu nedopouštěli jakékoliv diskriminace, byli solidární se všemi, nejenom s těmi, kteří se nám podobají, či se navenek jeví úspěšně, ale také s trpícími, ať již jsou jakékoliv národnosti či společenského postavení. Nezapomínejme, že miliony Evropanů v minulosti museli emigrovat na jiné světadíly, kde hledali budoucnost. Sám jsem synem Italů, kteří emigrovali do Argentiny. Hlavním cílem výchovného paktu je výchova všech lidí k bratrštějšímu životu, založenému nikoli na soutěživosti, nýbrž na solidaritě. Drazí mladí, kéž vaší největší ctižádostí není vstoupit do elitního formačního prostředí, kam se dostávají pouze velice majetní lidé. Tyto instituty totiž mají často zájem na tom, aby zachovali status quo a formovali lidi, kteří by zaručili fungování stávajícího systému. Je spíše třeba docenit takové subjekty, které spojují kvalitní formaci se službou bližnímu, za vědomí, že účelem výchovy je osobnostní růst zaměřený na společné dobro. Takovéto solidární zkušenosti změní svět, nikoli výlučné a vylučující elitní školy. Vítám vynikající kvalitu, ovšem dostupnou pro všechny, nikoli jen pro někoho. Navrhuji vám, abyste si přečetli encykliku Fratelli Tutti z 3. října 2020
a dokument o lidském bratrství ze 4. února 2019, který jsem podepsal společně s vrchním imámem Al-Azhar. Vím, že na mnoha muslimských univerzitách a školách se zájmem tyto spisy studují, a proto doufám, že by vás také mohli nadchnout. Výchova tedy nemá směřovat jenom k poznání sebe sama, ale také k poznání druhého člověka. Další návrh, který bych rád předložil, se týká péče o společný domov. Také zde jsem s potěšením zaznamenal, že zatímco předchozí generace hodně namluvili, leč málo vykonali, vy naopak máte schopnost podnítit konkrétní iniciativy, což mne vede k přesvědčení, že tentokrát možná nastal ten správný čas. Pokud se vám totiž nepodaří rozhodně zvrátit tento sebedestruktivní sklon, jen obtížně se to v budoucnu podaří někomu jinému. Nedejte se zlákat zpěvem sirén, které vás vábí luxusním životem, vyhrazeným jen malému dílu světa. Kéž se vám doširoka otevřou oči, abyste spatřili zbylé lidstvo, které se neomezuje jen na malou Evropu. Kéž zatoužíte po důstojném a střídmém životu bez luxusu a plýtvání, aby všichni lidé mohli důstojně obývat tento svět. Je naléhavé, abychom nejenom omezili spotřebu fosilních paliv, ale také mnoha dalších nadbytečných věcí. Stejně tak je v některých oblastech světa vhodné konzumovat méně masa, což také může přispět k záchraně životního prostředí. V tomto ohledu vám prospěje, když si, pokud jste již tak neučinili, přečtěte encykliku Laudato Si, v níž věřící a nevěřící nacházejí solidní zdůvodnění svého úsilí o integrální ekologii. Výchova má tudíž vést, kromě poznání sebe a druhých, také k poznání stvořeného světa. Drazí mladí lidé, zatímco se koná vaše konference na Ukrajině, která nepatří k Evropské unii, ale patří do Evropy, se vede nesmyslná válka. Přidružila se k četným konfliktům, které již probíhají v různých oblastech světa, a ještě naléhavěji zvýrazňuje nutnost výchovného paktu, který by všechny lidi vychovával k bratrství. Idea jednotné Evropy vznikla ze silné touhy po míru po mnoha válkách, ve kterých se na tomto kontinentu bojovalo, a vedla k 70letému údobí míru. Nyní se musíme všichni zasadit o to, aby skončilo toto válečné krveprolití, v němž jako obyčejně několik mocných rozhoduje o tisících mladých lidí, které posílají do boje a na smrt. V takovýchto případech je oprávněné se vzbouřit. Kdo si prohlásil, že kdyby světu vládly ženy, nebylo by tolik válek, protože ty, jejíž posláním je dávat život, nemohou volit smrt. Stejně tak si myslím, že by nebylo tolik válek, kdyby světu vládly mladí, ti, kteří mají celý život před sebou, jej chtějí naplno prožít, nikoli zlomit a odhodit.
Rád bych vás vyzval, abyste se seznámili s mimořádnou postavou jednoho odpírače vojenské služby, mladého Evropana s velkýma očima, který za druhé světové války vystoupil proti nacismu. Byl to Franz Jägerstätter, kterého blahořečil papež Benedikt XVI. Franz byl mladý rakouský sedlák, který z důvodu své katolické víry a svědomí odepřel přísahat věrnost Hitlerovi a jít do války. Franz byl původně veselý, sympatický a bezstarostný mladý muž, který však rovněž díky své manželce Františce, s níž měl 3 děti, dospěl k životní změně a dozral k tomuto hlubokému životnímu přesvědčení. Když byl povolán do zbraně, odmítl, neboť nepovažoval za spravedlivé zabíjení nevinných životů. Toto jeho rozhodnutí rozpoutalo tvrdou reakci ze strany vesničanů, jejich starosti i vlastních příbuzných. Jeden kněz se ho snažil odradit a poukazoval přitom na dobro Francovy rodiny. Všichni byli proti němu, s výjimkou manželky Františky, která, ač si byla vědoma strašného nebezpečí, vždy stála na manželově straně a podpořila jej až do konce. Navzdory pochlebování a mučení dal Franz raději přednost tomu, aby byl zavražděn, než aby vraždil. Považoval válku za něco zcela neospravedlnitelného. Kdyby se všichni mladí lidé povoláni do zbraně zachovali jako on, Hitler by nebýval mohl uskutečnit své ďábelské plány. Zlo potřebuje spoluviníky, aby zvítězilo. Franz Jägerstätter byl popraven ve vězení, kde byl zadržován také jeho vrstevník Dietrich Bonhoeffer, mladý německý luterský teolog, antinacista, který skončil stejně tragicky. Tito 2 mladí muži s velkýma očima byli zabiti, protože až do konce zachovali věrnosti ideálům své víry. O to jej onen 4. rozměr výchovy po poznání sebe sama, druhých a stvoření konečně nastupuje poznání počátku a konce všeho. Drazí mladí Evropané, vybízím vás, abyste hleděli do dály a do výše a ustavičně hledali smysl svého života, svůj původ, cíl, pravdu, protože bez hledání pravdy nelze žít. Při chůzi se pevně opírajte nohama o zemi, ale pohled mějte doširoka otevřený a upřený k obzoru, k nebi. V tom vám může na pomoci četba apoštolské exhortace Christus vivit, adresované zvláště mladým lidem. A pak vás všechny zvu v příštím roce do Lisabonu na Světový den mládeže, kde budete moci sdílet své nejkrásnější sny s mladými lidmi celého světa. Chtěl bych uzavřít jedním přáním, ať jste generativní mládež, schopná dopřát zrodu novým idejím, novým vizím světa, ekonomiky, politiky, společenského soužití a nejen novým idejím, ale především novým cestám, kterými se budeme společně ubírat. Kéž byste také velkoryse dávali zrod novým životům, a to ustavičně a výlučně z lásky. Lásky ke svému muži a ke své ženě. Lásky k rodině. Lásky k vašim dětem a také z lásky k Evropě, aby pro všechny byla zemí pokoje, svobody a důstojnosti. Přeji vám pěkné setkání a dobrou cestu. Ze srdce vás zdravím a žehnám vám.
a prosím pěkně, abyste se za mne pomodlili. Takže tento článek, toto poselství vyšlo ve Vatikán News 11. července 2022. A já nevím, jak vy, mě místy, když jsem četla toto poselství, úplně mrazilo, protože jsem zvyklá číst mezi řádky, a tak mě místy při zmínkách týkající se ekologie, Al-Azharu a tak dále, mladí, kteří by měli poučovat starší, vidíme ty mladí aktéry ve vládách, ve všech možných státech, kam to vedou, ty ekoteroristy, když to tak budeme nazývat, ty různý Gréťany a tak dále. Opravdu mě jímá hrůza. Chvílemi ve mně toto poselství opravdu probouzelo neblahé pocity. Ale každý samozřejmě z vás si udělá vlastní domněnky. Toto byla přesná citace, tak jak to bylo ve Vatikán News vydáno. Takže a nyní vám na závěr dnešní hodinky pustím trošku hudby.